další skvělé kolo hitparády Top TV Hood League 7. Tentokrát z nového a rekonstruovaného studia 2 plus 1 KK u Krále. Ano, to je za mnou. Chtěl bych vám říct na začátek, že samozřejmě největší aktualitou v měsíci září byla prohibice. Pro někoho hodně drastická, pro někoho strašně smutná a pro někoho zase velice zdravotní, protože hodně lidí nemohlo pařit, pili se pouze lehké nápoje. No, kdo za to může? Můžou za to podvodníci, může za to stát a můžeme si za to sami, protože takové věci se pouze dějí v Česku. Takže to byla taková nejvýznamnější aktualita a teď jdeme na hitparádu. Spousta fanoušků nám píše, že chce DJ Honzy a že taky chce ten nový single od Beefa. No, já nevím, jestli Beef má zrovna nový single, budu muset to všechno zjistit, takže příště vám řeknu co a jak, ale můžu vám slíbit, že DJ Honza vynikající hit má, který v hitparádě nebyla, jmenuje se Brno, takže právě teď přichází DJ Honza Brno a možná příští měsíc ve studiu s DJ Honzem. Mrkněte na jeho Brno. Brno, to je štatr, dobré, každej si o něm zdá. Povídala včera moje máma, že prý se jí zdálo, že půjdeme spolu někam, a však začalo pršet, bylo velký vrchko. Padaly krouty na mý krásný auto a já koukal, jak je špinavý. Ale to nebyly krouty, to ten děby soused na mě vylil to svý drahý drogy. Vlíko, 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 fuj, hajtl, fuj, hajtl, fuj, hajtl, fuj, hajtl. Vezmu hatu, uči za ní, polím svou vodou. Jestli má pryč, já to neuvidím, já si taky s tebou bývat nechci. Ach, koukej, koukej, to je ale fuj diver. Koukej, koukej, na ten bolení tiger, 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 tiger. Vytáhla mě švár z kapce, zapálila mi cigáro. A já jsem si poukrtý a bylo mě taky fajn. A je to tak dlouhý, nebudem si koukat, půjde na telku. Tak právě nám dozněla super pecka od DJ Honzy a DJ Honza nám slíbil, že příští měsíc dorazí do studia, tak budeme zvědaví, jestli opravdu přijde. Chtěl bych hnedka říct, že jdeme na žebříček Top TV Hood League 7, úplně se nám zamotala a začneme hnedka sedmým místem. Tam je Miloš Kratina a jeho letní pecka Mám svou loď. Mám svoju loď, mám svou loď, na které já se plavím, baby, tak pojď, budeš má. Já říkám jí střelče. Tak a teď ještě něco z televizního sportu, protože tohle to je fakt slušný sportovní výkon. Už 8. týden je na špici Petr Hudlík. Božský Pítr Hudlík, Pítr, to je super fát, skvělej styl má, oh yeah. Pítr Hudlík, Božský Pítr Hudlík, Pítr, to je super star a každej ho zná. Pítr je super star, show skvělou udělá, všichni ho chcou, všichni ho milujou, lásku ho dává. Star je superstar, na koncerty ho zvou. Pítr je Bůh, Pítr je král, všichni Pítra chcou. Můj láska jediná na světě, jsi jenom ty. Jeden pohled na tebe a celý život před sebou. Byla jsi jen ty a krajina tak krásná. Jediné slovo, bys
chci říct prostě jen hovno. Zaspívám tě krásně hovno. Na místě šestém tam byl Miloš Kratina a jeho vynikající Božský Pítr Hudlik. Trošku propadá tohoto měsíce, protože z prvního místa nám totálně klesl na místo šesté, tak uvidíme, jak si povede příští měsíc. Místo páté Christopher Kaufmann, vynikající hitovka, taková pohodička, relaxace, perfektní hit. Uvidíme, jak to půjde dál. Místo čtvrté letní single, ano, krásnou písničku Léto, mrkněte na to. Léto, je tu léto, slunce jasně pálí, dobrou náladu nám dá. Léto, krásný léto, svěží drink si dáme, bude... Ojen hezký těla kolem sebe tu mám, dnes to žije, vůbec se nenudíš. A když vzpomeneš si, pivko si dáš, tančíš o 106, je to perfektní. O, jen hezky těla kolem sebe tu mám, dnes to žije, vůbec se nenudíš. A když vzpomeneš si, pivko si dáš, tančíš o 106, je to perfektní. Tak na místě třetím tam byl Pítr Hudlik a jeho Nexi Facebook na doma, neboli vůbec se nenudíš, jak chcete. A před náma je opět zlepšení. Ano, máte rádi Beefa, to jde vidět, protože Beef je na druhém místě s písničkou Beefová hymna, tak na to mrkněte. Já mohu. Já mohu, já mohu, já mohu. Chodit na vzduch někam ven. Zbytečnost a špatný sen. Alkoholu stále dost. Piju hlavně pro radost. Smysl nemá počítat, kolik lahví padne. Třeba kropit po nocích, nejlépe i ve dne. Stát se má naplno každým kouskem tě... Minulý měsíc navštívil hitparádu a tento měsíc ji dobil. Je to Mulén a jeho píseň Se ptám se stala na tento měsíc tou nejlepší písní v hitparádě Top TV Hudlik 7. No nevím, jestli písní nebo falešným mluvením, ale to je jedno, ale prostě o tomto táhle hitparáda je. První místo Mulén a zdravíme tě Muléne a uži si tu slávu, protože dnes to tady dobil. It's number one, první místo je tady. Já no nebreč, já už nejsem tvůj princ. A nechci vidět tvoji tvář. Já vím, že mě ráda už nemáš. Naše vztahy radši smáš. Zbytečně mě budeš lhát. Já už se s tím vyrovnám. Pro mě seš už volná. Se ptám, jestli holky nelžou. Se ptám, kdo pak to ví. Se ptám, jestli holky nelžou. Se ptám, já nevím. Si vystřídal teď pláč, po Janě je mi smutno. Zapomenout musím hned, vždyť jsem se v ní přece splet. Všechno je hned.
měl jsem si ju prověřit už dřív. A všem zlostem na revanš, kdo ví, jestli nemám AIDS, se ptám, jestli holky nelžou, se ptám, kdo pak to ví. Se ptám, jestli holky nelžou, se ptám, já nevím.